Tady je kubánský soupeř, který na to nevypadá, ale také je to taneční. Ale slušně narost. Se hrozně líbí, jak kubánci prostě do toho ringu jdou hrozně s velkým sebevědomím. Což je, jo, nevím, čemu se divit samozřejmě, ale... Ale já jsem si to vlastně potvrdil i v pondělí, když jsem právě Jandry se ptal pro článek na to, jestli studoval Mihaje Nestora, jestli ho viděl boxovat, on říkal ne, nepotřebuju. Já si pojedu v tenhle to svoje a mě je celkem jedno, kdo je Mihaje Nestora. Rumunský Tyson, Mihaje Nestor. Průšené, porec s hlavami. Jsem zvědavý, jestli se vyplní opravdu to, co jsi říkal, že to bude velká štípaná. Já... Jako Mihaje Nestor jinak boxovat neumí, než je prostě jde dopředu a hází tam jeden úder za druhým. A co jsem viděl Kubánce, tak má neskutečně rychlé ruce na super těžkou váhu. Takže bude chtít trefovat taky. Zopukurešti, jeho revinčil Košic, sedminásobný mistr Rovnická a mistr světa Aiba Provoc roku 2015. Mistr světa Aiba, APB, která už bohužel nefunguje. Ryu Mihail Nilsson! A jak bylo zmíněno, sedminásobný rumunský šampion. Ten poslední titul získal, myslím, o minulý víkend. Uvidíme, jestli aspoň Nestor bude nějaký bod pro výběr Evropy, nebo to bude jednoznačná záležitost pro kubánskou reprezentaci. Nestor odboxuje v otočeném gardu, to už fanoušci amatérského boxu ví. Ani jeden z nich moc nedostal do výšky, ale oni to mají nabráno jinde. Kávací začátek z obou stran. Dobrá zadní od Kubánce. Uvidíme, jestli Nestorovi bude Kubánec sedět, protože měří jenom 183 cm. Kubánec taky nemá přes 1,90 m. Není moc často, aby Nestor narazil na relativně podobně vysokého soupeře. Co říkal o čukávacím, mě trošku přijde, že zatím oba dva do každého úderu dávají všechno trošičku. Očukávací tvrdost. Jo, takhle. Je trošku zákeřný. Myslíš od Kubánce? Hmm. Tak asi se mu nelíbilo to obětí od jeho soupeře. Tady mu to teď Nestor ale vrátil. Úplně jednoznačně, to bylo jasný, že to byla odplata. To byl nějaký mat z karate, pravděpodobně bych řekl. To tak. Ale bylo vidět, že to bylo cílený, to chtěl. Určitě. Teď si naběh, ale Nestor na tvrdou zadní od Kubánce. Tvrdý spodek ze zadní ruky od Mihaje Nestora. Neuvěřitelný, jaký klid zachovává Kubánec na to, kolik mu je. Vidíme, že s ním boxuje jeho trenér s Rumunem, takže... To musí vyhrát. Mě připomíná ocelovou pěst ten film. Jo, jasně. V ringu robot a jeho řídí trenér. Je pravda, že Nestor nemá problém trošku svému soupeři otrávit zápas přesně těmhle drobnými fauly. Krásná zadní zeho. Přesně tak.
No, Kubánec to docela seká. A Nestor rozve na další. Je to štípaná, myslíš? 10 vteřin dokonce, jako jo, zatím dobrý. U stran hlavně spotky. Který berou hodně kyslíků. Ale oba dva vypadají pořád čerstvě. Portuka vypadá v pohodě. Ale první kolo takový vyrovnaný. Těžko říct, no opravdu, asi možná i pro Kubánce, doufal říct. Přišlo mi, že Mihaj se trochu uchylil pak po těch úderech, po stofu, lehkému foulování a přestal se soustředit na boxování. Pořád teprve 27-letý boxer, 1990 ročník, Mihaj Nestor. Jedna 20 mu bylo, když poslal do říše snu. Nad sázkou samozřejmě, protože tehdy to nebyl čistý knockout, v amatérech to tak často úplně nebývá. A kdy porazil před limitem mistrovství Evropy 2011. Je to obrovská reklama. Ne, no, obrovská. On teda jako vždycky říká, že nechápe, proč se ho na to lidi ptají, ale myslím si, že je za to rád, protože třeba před zápasem Joshua a Kličko s ním dělali na toto téma a rozhovory vlastně britská média, která si to zápas na to vzpomněli a byl vlastně ve všech velkých denících ústrovních, BBC, Guardian. Ale teď bude muset přidat boxersky, protože mi přijde, že přece jenom i ve druhém kole zatím aktivnější Kubánec. Teď on zatím jednoznačně. Co jsme tady povídali, tak tam chytil Nestor nádherný zvedák na bradu. Je pravda, že Nestor měl další pauzu podobně jako ty, protože on si vlastně na mistrovství Evropy na jaře zlomil na soupeře ruku na čtvrtfinále, takže vlastně nemohl být ani na mistrovství světa. Rumunský šampionát minulý víkend byly jeho první zápasy po této pauze. Přijde mi, že teď se Nestor snaží trochu Kubánce utahat. Zadní ruky mu drží. Myslím si, že si toho Pavel Hynek všiml. No, tohle už není úplně box. Tvrdý zvedák od Kubánce. Nestor vrací ze své zadní. Spíš trošku drží ruku Kubánec pro změnu. Už je to spíš takový zápas, a ne zastaržila žuba, na kterou jsme se tady těšili. Bohužel, občas to v těžkých váhách takhle... Přesně v té super těžké váze, bohužel to tak dopadá občas. Přitom je vidět, že oba to umí na nohou. Ale je vidět, že, jak jsem říkal, Nestor jde dopředu i přes údery, které inkasuje prostě... Obrovský bojovník a zastavit baseballku jedině, nebo já nevím. Jsem zvědav, co uvidíme ve třetím kole. Protože byť fandíme evropskému výběru Nestorovi, tak bude muset zabrat. Víc
co se týče úderů, dělá zatím Bárec. After party na Starověckým náměstí, kontrolně v klubu 80. Poluči za Bullfighters! Když by to byly zatím jasně pro Kubánce, tak snad to teď ruský reprezentant trošku rozjede ještě. Oba to umí. Máme to tady. Dobře, kdyby šlo o takedown, tak to skoro vyšlo. Tvrdé údery. Mihály Nestora. Asi to cítí stejně. Zase tam byly ty údery postupu zbytečně. Teď se pokusil těžký zvedák Kubánec, nevyšel mu. Tady ten úder netrefil Ortega. A opět vidíme boxovat i kouče Rumuna. Dneska zadní. Těžká práce pro Pavla Hinka jako ringového. Ale je pravda, že jestli se někdo z rozhodčích dneska, co jsou nominovaný, může měřit váhově s oběma tady těma boxerama. A tady už si myslím, že má Ortega na mála, aby přišel obod. No a tady další podpásovka trošičku. Zahrává si vlastně s vítězným zápasem, protože ten bod dolů by ho klidně mohl stát v vítězství. Opět tvrdé kumba od Mihály Nestora. Myslím si, že ve třetím kole je zatím Rumun lepší. Já myslím, že to těší, přesně tak. Tohle bylo přes údery, teda přes kryt. No, teď to nešlo s úderem, teď šel hlavou napřed, jak budozer, jak si říkal, nebo tank. Ale na rozdíl od Kubánce se snaží Mihaj boxovat i v těch klinčích. A já si teda jako myslím, že už by měl Kubánec dostat ten bod dolů, no. Byť se teda Pavlovi Hinkovi do toho moc nechce ve třetím kole. By takto výrazně ovlivnil zápas. 10 vteřin do konce. Tak co, předvedu nám oba borci ještě trošku boxu. Asi, krásné údery od Nestora a jeho soupeře. Já těch posledních 10 vteřin. No já si myslím, že bylo hezký i ten začátek, i to první kolo. Jo, to první kolo bylo taky ukatelný, přesně tak, ale bohužel pak už trošičku to byl zápas než box. Jak jsme říkali, super tíze se ale to bohužel občas děje. Přesně tak. Já jsem zvědavý na verdikt budových, protože poslední kolo určitě pro Nestora. Já si myslím, že Ortega nevyhrál. A ta první dvě těžko říct. Já bych si tipnul opět kubánské reprezentanta. A tipnul se dobře. Super. Když to bude na typáči, tak můžeš se sadit a třeba ti to vyjde. To by mi nevyšlo. Taky to máš stejně, když si sedíš, že ti to nevychází. Ne, nikdy. Tímto zápasem vlastně celý hlavní večer končí. My jsme se ho tady se Zdeňkem Chládkem užili. Já děkuju teda za pozvání, že jsem mohl komentovat i tento zápas. Není vůbec zač, třeba si to někdy zopakujeme. Děkujeme za pozornost a třeba někdy zase u materského boxu na stranu. Hezký večer od Antonína Vavrny a Zdeňka Chládka. Naschledanou.